Takže ve své druhé části bych se rád zabýval tím, co se od toho roku 1989 nepovedlo. Například se nepovedla stranická demokracie. Já jsem učil na školách, kdy i střední škola měla skoro 4 000 žáků. Bylo to mimochodem na zeleném pruhu. A tam, když se to sjíždělo autobusy, tak jeli opravdu 4 plně naplněný metr, aby se ti žáci dostali na 8 hodinu ráno do školy. Pak jsem učil nebo učím na školách, kde je třeba 6 000, 8 000 studentů a podobně. Když si představím, že strana věcí veřejných má necelých 900 členů, tak 900 členů to by tam tvořilo, tak řekněme, já nevím, pár učeben, asi 15 učeben by to dělalo, to bych jenom přešel prostě z jedné učebny do druhé. No pokud je to strana třeba sociálně demokratická a podobná, tak ty má víc, svých třeba 20 000 členů, tak to by bylo teda už trošičku o poznání víc, ale když si uvědomíte, a já opravdu nejsem komunista, ani nejsem v komunistické straně, ale když si uvědomíte, že komunistická strana měla 1,5 milionu členů, tak mi dovolte říct, že tyhle ty šaškány, kde nám vládne takzvaná partaj s 20 000 členy, nebo chce vládnout, tak to je komedie. Jestliže já bych vychytal těch 20 000 členů pod krkem, tak bych zjistil, že 19 500 jsou samý chomouti, kteří jsou tam zase jenom jako u sociálních a jenom těch 500 členů tam se hrne dopředu. A mimochodem, když už jsem u toho, co se nepovedlo, mně se strašně líbí ČSSD se svým tvrzením, víte, vy komunisti, vy nám teda jako pomožte k moci a až my to vyhrajeme, tak my vám za to možná něco dáme, že třeba vás necháme nás po tajmu podporovat. Takže já bych chtěl té bandě okolo ČSSD vzkázat. Podívejte se na svoje dějiny, co jste dělali od svého založení v roce, tuším, 1878, nebo kdy to bylo. Nevím přesně, taky nejsem v tom dějepisu takový silný. Kolikrát jste zradili ten stát? Zdůraznil, že nejsem ani člen ČSSD, jo? Takže já vám to můžu dát plně na talíři sežrat. Co jste vlastně za těch uplynulých 90 nebo 100 let dělali od té doby, kdy jste se ustanovili, že budete bojovat za dělnická práva. Dneska ČSSD, protože já mám taky známý všude, to jsou takový jenom na oranžovo přemalovaný modří, ale jinak, když byste se podívali doopravdy a natvrdo na jejich program, tak tam ze sociálna moc není. Oni to nejsou žádní lidumilové a já rozhodně nemám rád, jestliže mě někdo navrhuje, vy mi pomožte a já vám za to potom možná něco dám. To by se teda velice se znovu potázal a divím se a doufám, že komunisti budou tak chytří, že řeknou, vážení přátelé z ČSSD, ne, vy nám za to možná něco dáte, ale my vám budeme rovnocennými levicovými partnery a až přijde doba, tak nakonec si ty role převrátíme a zase my tady budeme vládnout. To je ta pravá demokracie, teď je to jenom o konkurenčním boji a jestliže se podaří prostě komunistům dát lukrativní program, no tak proč by nevyhráli? Jo? Kdo by se jako chtěl se mnou bavit o tom, co to je konkurenceschopnost, tak já mu to hrozně rychle vysvětlím Karabáčem. Takže abych se vrátil k tomu dál, co se nepovedlo tady. No, nepovedlo se vůbec nic. A teď mám na starosti to, co mě říkal taxikář v sobotu odpoledne v parném vedru ve svém nepříliš drahém taxiku. On se vlastně nebavil se mnou, on se bavil s jednou ženou, která s námi jela a vyšlo z něj zhruba po 2-3 minutách jízdy asi následující věc, že z celého okruhu rodiny, svých dětí a podobně je jediným pracujícím, který sedí v tom taxiku na zadku 16 hodin denně, protože jeho samozřejmě syn není ženatý, on má jenom přítelkyni, čili jeho přítelkyni, kterým sehnal byt,
teďka objevil, že za ten byt neplatí činži. Takže za ní zaplatil činži a namísto, aby ta dívka byla velice vděčná a našla si práci, tak ona mu řekla, vy jste ale z Totáče, vy jste z úplně jiný generace a my takovýhle voloviny jako platit činži nebudeme prostě. No, ono tam padlo víc věcí, kdy ten taxikář vlastně byl to muž okolo 50, takže on pamatoval, jak to vypadalo před rokem 89, tak kdy ten taxikář už nebyl na koni. To byl člověk, který dostal od nás 100, protože jízdní stálo 73 korun, tak my jsme potřebovali těch 27 korun, tak jsme mu je dali. On se za to teda hluboce děkoval a bylo vidět, že ten člověk už nelítá v milionových částkách, on už nestaví milionové vily, on už nehraje, to je taková zvláštní hra, když si vezmete 5000, a když máte štěstí, to já ještě dneska někdy hraju s podnikatelem, vezmete si balík 5000 a pak dáváte obyčejný prší a díváte se na koncový čísla těch 5000, no a vždycky, kdo má větší, tak ten balík bere. Já někdy prohraju třeba 5 milionů za půl hodiny, někdy zase třeba 7 milionů vyhraju. To víte, když nemáte štěstí, tak prohrajete. No ale abych se tomu vrátil, co se jim nepovedlo, tak se jim nepovedla celá ekonomika. Nepovedla se jim, protože my dneska, a to znova opakuju, jsme ve fázi, kdy mě se hnusí chodit po ulicích, mě se hnusí jednat s lidmi, mě se hnusí všechno, co je tady. Protože já chci žít normálním životem, to znamená, řekněme, denně ty 20 000 utratit, a ne se tady patlat v tom, jestli máme nezaměstnanost 12% nebo 15%, ne se koukat na to, jak tady žijí bezdomovci a jiní na zemi a tady žebrají. Nebýt neustále otravován žebrotou těch, kdo schází na psy, na leukémii, na dětské domovy a podobně. To si má všechno vyřídit stát. Má všechno vyřídit stát. Pochopitelně teda, že hluboce přeju svým spoluobčanům, aby prohráli bitvu, aby si platili své plomby, protože pak už to bude opravdu jako v Rusku, jestli si nevzpomínáte, oni chodí s těma zlatýma zubama. Jo, to pro nás by bylo něco neskutečného, abych tady vycenil na kameru zlatý zuby, který by tady přehlušili to nádherné zelené ticho, které tady vládlo. Takže bude to jak za dob otrokářských a jiných, kdy prostě já přijdu k člověku, otevřu mu chrup a řeknu, ty máš 2 plomby amalgámový, tebe neberu do práce, protože ty asi nemáš na to, aby si u mě pracoval. Takže souhrnně vzato, když do toho započítám to, že nám teďka tady chtějí zbourat Prahu, že bych docela rád ty gaunery, co tady chtějí postavit tu strašnou skleněnou hovadinu na rohu Opetalovy ulice, tak vlastně ono se jim od toho roku 89 nepovedlo nic. Ekonomika je, jak já tvrdím, v troskách a z trosek se nedostane pod velením kapitalismu. Sazka je v troskách a z trosek se nedostane. Všechno je v troskách, včetně toho, jak jsem si s chutí přečetl, že skončí plavba Labsko-Oderská, prostě proto, že tady není schopen někdo postavit jeden jez. No a Němci, ty už jsou na tom tak chudáci malí, že už jsou smířený s tím, že nebude žádná říční doprava. Čili souhrnně vzato při mém druhém komentáři je to tak, že od roku 89, přesně jak řekl pan Schwarzenberg, uplynula jedna generace, my jsme tady v totální krizi, v totálním élentu, kde kdo tady znásilňuje v Americe, já bych tomu člověku dal teda těch 25 let klidně, jestli se tam opravdu na tu klizečku vrhnou. Kde kdo hrabe peníze jenom do vlastní kapsy, no a že tady má armády žebráků, tak to opravdu nevadí.